Zdár! Já vás vítám u nové custom story, on je to teda spíš takový mix mezi custom story a módem, který se jmenuje Meta. Autorem této custom story je Umbakarna a jak vidíte, tak teď právě byly vypsány všechny čtyři jeho custom story, takže já doporučuji zajít se podívat, co všechno udělal. Každopádně, jak vidíte, tak to bude i ve slovenštině, což si hned přepneme, pokud to ovšem už není je. To je výborná zpráva. Fajn, vybereme se. Každopádně, mod samozřejmě budete mít ke stažení v popisku a podle všeho se jedná o velice zdařilou věc, protože to vyhlašoval, nebo vyhlašoval, no zkrátka se to objevilo na PC Gamerovi. A krom Mety teda udělal ještě jeden mod, který se jmenuje Mana. Teda on to není jediné, jo, ale udělal to takhle, jako zároveň to vydal. A ta Mana by teda měla být o něco veselější, takže uvidíme a do toho se určitě taky pustím. My si dáme hned novou hru. Já jsem velice zvědavá, co nás čeká. Už jenom tady ten obrázek je opravdu zajímavý. Ano, chceme začít novou hru. A budu se to snažit čítat po slovensky, takže Slováci ze mě budou mít ohromnou prdel a Češi ze mě budou mít ohromnou prdel, nebo mi nebudou rozumět jedno nebo druhé, jo. Takže bude to veselé. Ale jinak by to mělo být teda hororové. Hra se načítává. Já vidím. Si to stlumím, protože jsem posera. A vzhledem k tomu, jak se teď u nás rozšířilo kradení všech custom story ze zahraničí a přivlastňování si je, tak jsem velice ráda, že tu je někdo. Kdo na tom takhle maká. Myslíš nějaký drzej? Please, be reasonable. My reports about your scandals are prepared to issue daily press. What do you know? You are just a foolish reporter. Enough. You leave me no other choice. I will go and tell the world about your filthiness. Přesně, jen do toho. You're not going anywhere. Fajn, takže budem pravděpodobně ten reportér. Au. Gentlemen, take care of him. A někde nás mrsknou, nevím kam. Sedliacké noviny. Dobré. Tohle nevypadá moc optimisticky. A hurá, už jsme probrani. Ježíš, co to je za náma? Nothing. Oh. No kruci. Dobrý začátek. Au. Ano, už klikám. Dobrý. Fajn. Fuh. Dobře, byli jsme to přivázáni na stole. Je 2:30 v noci a ten pták dělá bordel. To není možné už s ním. Ricky, budeš zpívat zítra, dobře? Teď prosím tě, zavři zubáček. Asi to potřebuju prohlédnout. Kyblik? Já ho zabiju. Ježiš, co to... Na tomhle nás chtěli mučit? Nebo nás na to možná dokonce i mučili, Ježiši Kriste. Ah. Není tam? A je tam zatím, jasně, že jo. Hned to bude jenom to odsunu. Jo, ona je to zabarikádované, kruci. Tak já jsem se to teď zasekla, dobře. Budem potřebovat nějakou věc. Nejde to takhle, jo. A, tak jo, stačí to rukama, to je fajn. Hned se tam jdu podívat, co je tady. Mně je žádná šance u... Jo, to prdel! Ježíši Kriste, tak to jsem fakt nečekala. OK. Takže takhle ne. Půjdeme rovnou tam tím průchodem. Fuj, jsem se lekla hned takhle na začátku. No dobrý, hele. Tak jo, tak půjdeme tady má. Ježiši. Nečum sem. Ťapeš. Proč tak ťapeš, prosím tě?
Co to tu máme? O-o. Ber to, jdeme pryč. Dobře, dusíme se v nějakém plynu, nebo co to tady je? Kruci, co teď budem dělat? Dobře, to asi takhle nemělo fungovat úplně. Počkej, možná si sem vezmeme krabici a zkusíme to nadskočit, ale nevím opravdu teď. Pojď se mnou, krabičko. Pojď, krabičko. My jsme se tam... Ježiši Kriste, já ještě bugnu někde. My jsme se tam jako... Dá se to tady? Krabička už není. Jo, aha, dobré, tak tady stačí povyšplhávovat, to je fajn. Fuch, tyjo, to je pěkně udělané. Já to vidím. Není to pěkný. Mm-mm. Není. Dvířka. No, moc se mi tam jako dolů, opravdu, ale opravdu nechce. A, tady jsou dveře. Mementos? Dvere od žerála jsou zamknuté. Je potřebné někde najít klíč. Hej. Pokusím se. Joj. Ty krávo. Strach? Z čeho? T-box? Jo, mimochodem, je, myslím, předělané. Jo, je to tady pěkně předělané, to se mi líbí. Vážná ztráta krví. To je okolí a priváza. To nepřečtu. Deník nic. Tady máme energii. Zdroj světla, jasně. A T-boxy služí na rozsvětlení. Jo, takhle jako T-boxy, ok. Ano, chápu, nic, dobrý. Ale líbí se mi i tady to, prostě, že to je předělané. Chlape, si v pohodě? Co budeme robiť? Můžem se toho... Nemůžem se toho dotknout. Můžem na to skočit? Nemůžem na to skočit. Jo, počkej. Sněz svitek. Svitek. Spapat. Rozřeš. Tak prý ne, no. Počkej, tady... A jo, ale tím jenom... Ten svěrák, jakoby... To... Já nevím, bych řekla, že tady nic není. Půjdeme dál. Tohle určitě nejsou jediné světla. Jediné dveře tady. A kruci. Pan Větříček. Mohli bychom si takhle vzít svíčku a chodit si svíčku, jak magoři. To by šlo, ale... Tak pojď, prosím tě. Fajn, tady už je slepá, tady jsou další dveře. Ten T-box teď nebudu plítvat. Třeba ho budem potřebovat na nějaký... Ale to škůrňa. Kdo to za mnou zavře? Počkej, počkej, pojď sem, pojď sem, pojď sem. A. Nejde to tady rozdrbat? Ručička. Tak, tam běž. Zajímavý zvuk. Aha, skříň. Ty tady fakt má jak v pytli. Tesla prototyp. A prototyp akumulátoru. Prototyp akumulátoru. Pokročila tajná technologie, kompatibilné s Teslovým vynálezom. Použití jedného akumulátora dobije takmer celou kapacitu. To je fajn. A Tesla prototyp vypnuté. Jop, my to takhle zapnem. To se mi hodně líbí. To je super. Počkej, na tebe si vezmu svíčku. Prosím tě. Je ti dobře? Ale kam to čumíš? Prosím tě, jak takhle můžeš otočit tu hlavu? Ty jsi papoušek.
Mně spadla ta svíčka do prdele. Pěkné. Tohle se mi fakt líbí. Super elixir zdravia. A jsme na močícím nástroji, bacha na to. Ano, výrazně regeneruje zdraví, to je fajn. Psího. Kam jsi jako šel, ty idioté? Nožničky. Pojď sem, pole. Co je toto? Pěkný. A na kruci, no tak teď budu muset používat tady ten Tesla. Teslátor. Co jste mi sem hodili, klíč? Wow. Důležitý klíč. Klíč vyzerá velmi, velmi důležitý. Být velmi důležitý. Důležitý. Mají slovenština. Mal by to být ten správný klíč na odamknutí dverí od žalára. No už nevím, kde byl ten žalár, ale idem tam. Já už vím. Je to do prdele, vole. Já tam nejdu. To zní, kdyby jsme položili telefon, tyjo. Pojď sem. Jestli mě chcete nasrat, tak mi dejte. Oh, další T-box. Tak mi dejte truhlu, která nejde otevřít. To mě vždy velice potěšíte. Nebyl ten čelář na druhou tady, ano. A jako už běž dál, vole. Doufám, že něco vidíte a doufám, že vidíte mě. Ale kurňa, otevřu to. Dobře. Jo, tady je to zamčený, nebo zavřený, nebo něco. A tady je to jako zase zavolené, tady budeme skákat. Och jo, je fajn. No dobře, takže bez toho absolutně nic nevím. Oh. Ježíš, já to zavalilo chudáka. Pílka a nějaké osobné poznámky. Po našem uzavretí... Po našem uzavření nebyl nikdo z nás schopný zjistit, co je toto za město. Kdo jsou tito muži a aké mají plány? Jedna věc je jistá. Zostať tu znamená jistou smrť. Byl jsem schopný ukradnout nějaké mučiace nástroje. Použil? Ty ale já nevím číst vůbec, ale... Použil jsem jich a unikol jsem zo svoje cely. Objevil jsem tunel. Vyzerá být nestabilný, ale nie je jiná možnost. Musím se za každou cenu dostat z této pekelnej díry smrti. No, teď už se nedostaneš, počúvaj. Já myslím, že... Tady to... Ty kráva! Opravdu... Do prdele. Moment. To tady ještě... Ne, ne, že by se nám to třeba otevřelo teď vzadu nebo tak. Fuj. Ty vole, dobrý lekačky, fakt že jo. Uf. Co se to vůbec pičí? Píše. Stačí tato pílka na prezeraně ko... Jo, takhle. Prezeraně, ne prezeraně, do pytle, vole. Fajn, přeřežem to mříže. Mříže utekly. Dvere a dvere. Těto dvere mají okénko. Okénko. Seru na to, ty vole. Jo, tady jsme byli za tou stěnou tam. Kukuk. Zupa vůčiny, hej. Kam vede toto? Vazeňská sekcia, tak moment. Ty pane, musíme se podívat ještě na druhou stranu, co tam bylo za těma dveřma, aby jsme...
Já totiž nevím, kam máme jít, takže třeba máme jít tady právě, ale jak se bych prošvihla tam ty dveře, jo, jdu dobře. Jo, no to stejně nejde otevřít, tak jo. Jo, tady jsou ty mříže, jo, dobrý. Já jsem fakt slepá. A neplýtuj tím světlem, vole. Uf, ty kráso. Fajn, jdeme do vazenské, já vím, že to čtete jako a furt mi to někdo musí připomínat, ale ne, mně to takhle nestačí. Zajímavý obrázek. Pokud se nemýlím, tak autor si je kreslil sám. Nepřečtu ten podpis, takže nevím. Když tak mi to objasní, prosím tě, jo. Nebo já si to dohledám. No, je to tady. To čo je tamto? Mám tu zrní televizia Markýza uvádza. Co to je? Město zna na čo? Na výsluchy? Na výslechy, OK. Do psího. Fajn. Vzpomínka pravděpodobně. Hello there. Jsi v pořádku? Počúvaj, ty pane, jsi v pořádku? My na něho máme zasvietiť. Páči se ti to? Prosím vás, hlavně mi nepíšte, že mám dělat video ve slovenštině. Fajn, pálí to. Já to chápu. Hlavně mi nepíšte, že mám dělat video v ve slovenštině častěji, to ne. Prvé pravidlo, dodržujte pravidla. Tato konspiračná organizácia je založena na prísnom systéme a poslušnosti. Druhé pravidlo, diskrétnosť. Existencia tejto organizácie je známa len pre 156 jednotlivcov v celej Európe, pričom väčšina z nich sú dôležití členovia vlád, náboženských organizácií, aristokracie a vojenských jednotek. Každá zrada znamená trest smrti. Dobre. Tretie pravidlo. Účel. Už od roku 1678 je jediný účel tohto miesta zbavovať sa nežádúcich osob. Neviem, ako to prečítať, darite. Tých, ktorí vedia príliš veľa, tých, čo predstavujú potenciálnu hrozbu, tých, ktorí nám stoja v ceste. Tiež heroldov. Aha, jo, takhle. Liberálov, revolucionárov. Štvrté pravidlo. Spôsob smrti. Spôsob smrti a umučenia si objednávajú klient. Dobře. Klienti diktujú proces a zaplatia za to. Všetko je dobre organizované. A páté pravidlo. Bezpečnosť. Keďže táto tajná konšpirácia zamestnáva významných vedcov a popravcov, odporúča sa dbať o vlastnú bezpečnosť. Výsledky neúspešných experimentov sú väčšinou zamknuté v zakázaných oblastiach. A je to aj riziko, že by mohlo že by mohli utiec. Oh, OK. Môžu vás bez rozmýšľania napadnúť. Bez ohľadu na to, kto ste. Tento list je len na informačné a náborové účely. Fajn, takže jak po nás někdo půjde, tak jsme mrkva. Tady klíč. Tak to momento jako. Ne, klid, chlape, v pohodě, nic se neděje. Proces vypočúvání, pravděpodobně. Vězeňský subjekt odmítá vyzradit tajné informace. V případě, že jedinec vzdoruje příliš dlho, protokol je jasný. Mučení čínskými vodovodmi. Čím dlhšie je táto metóda aplikovaná, tým viac jej obeť stráca rozum. Klíč od strojovny.
Já nechci do strojovny, mě tady stačí tady ty krávoviny. Není tu nějaký easter egg na zdi? To čo je toto? Hej, počúvaj ma. Lampička. Dobré, nič, jebem na to. Ako by povedali správni Slováci. Hej, pěkná hudba, líbí se mi ten soundtrack. A jinak nesměju se kvůli tomu příběhu, ale kvůli té mojí debilní slovenštině, jasné. Jen tak, aby nedošlo k nějakému nedorozumění. Dobré. Čo tu máme? Toto nepálí. Nehas, čo ťa nepálí. Fajn, není to něco za obrazem. Tak pěkný obraz. Dobrý psychoobraz. Jak jsme na tom s energií, no nic moc, počúvaj. Dobré, ideme ďalej. Toto malo by čo? Čo si za pokoj, nevieš, dobré. Zkrátka toto skúsime nejak projít, ale jak po mne něco vybiehne, tak ja se obiesím. Fajn, tohle je z druhé strany, tady je něco ešte. To psího! Ahoj, šéfe! Nope. Že si neotvoríš, kamarád. Mám ti otvorit já? Já vím to naštěstí. Kurva! Ne. Nevím, kam jsem vběhla. Tady ono to, ne to ty vole, nejde to otevřít, samozřejmě, že po mně vyběhnou, co jsem čekala. Kde to jsme? Stričku Fido, kde jsme? Stričko s Fido, jsme zpátky. Tak jsme zpátky? Počkej, to se mi nějak nezdá. Počkej. Tady to nešlo otevřít, co? To zkusíme. Tohle není strojovna. Tady asi nic nebude strojovna, že jo? Počkej, tohle jsem zkoušela? Tyjo, já v tom mám pěkný hokej, jo? Tady jsme byli. Co toto? Toto asi není strojovna, ale zkusím to. Tady je typek zavolený a ještě se podívám. Počúvaj, otvor. Otvor! Tak. Já ještě zkusím tady ty dveře, já si to nepamatuju, no, dobré. Všechny šly. Počkej, tady jsme nebyli. Tyhle ty nešly otevřít předtím, nebo... Do prdele, moje paměť debilní. O, tady budeme potřebovat asi okna. Okna, ty vole. Něco na promítání. Fajn, mapa vězení. Fajn. Už teď je mi jasné, že tenhle ten custom story, pokud se to dá za custom story vůbec pokládat vzhledem k té propracovanosti, tak toto bude na hodně dlouho. Nezavřeš mě ani nic? Já si se tu nevejde, my jsme tlustý reportér, dobře. To nevadíš, stričku Fido. Co jsme tím urobili? Nevím. Já nevím už. My tady jsme byli. Byli jsme tu byli. Dobrý, já jsem si předtím nevšimla té mapy. Protože jsem debil. Tak fajn, jdem hledat teda tu strojovnu, takže asi půjdem úplně zpátky. Tohle není úplně zpátky, ty krávo. Tady má. Tak doufám, že se to dá uložit. Ano, dá. Protože... Já půjdu za chvilku spát, tak nevím ještě, jak dlouho budu natáčet, protože nemám mobil a nemůžu se podívat na hodiny a mám to ve full screenu. I takové věci se stávají. Opět tenhle ten krásný optimistický obrázek. To je přímo umění. Ne, fakt se mi to jako líbí. Jsem si to zesílila nechtěně, já to nechci mít úplně zesílené jako.
Každopádně, tamhle jsme byli, prolezli jsme tam ty místnosti, tam jsme pustili týpky, tady jsme nebyli. A tady je to zase moc potichu. Uf, musím mrvit tenhle ten super příběh tím, že si furt něco někde... To psího psa! Nejsem na posteli vůbec, nejsem na posteli, kámo. Namaž si to, vrže ti to. Do prdele. Haló. Strejdo, jsi tady? Protože mě jebne z tebe. No je tam. Kurva. Kde je? On se nám trošičku pagnul. Se může opravdu stát jenom mě. Tady by měl být, jasně, on je tady za zdí. Tak to je blbý. Hele, to asi neprorazíš úplně, kámo. Co tady? Tady to prorazíš? Musím zatočit? To asi není úplně nejlepší nápad, co? Do prdele běž s tím. Dobře, nevadí to. Ne. Já nemám nervy na takovéhle stresující situace, krucinál. Najdi cestu von. Tam jsme byli. Ale jsme byli. Půjdem prostě přímo rovně. Musíme najít tu strojovnu debilní. Ne, co je tady tohle za světýlka? Trhni si do hole, vole. Není tohle strojovna, prosím. Krucinál, není. Já doufám, že jsi to naskriptoval tak, abych furt nemusela utíkat před těma lidma tady. Žiši, klid tam. Já tu natáčím, neřevi... Hej! Otvor! Já vím, že jsem se měla asi zorientovat podle té mapy, jenže to u mě nehrozí. Mm-mm. Super elixir zdraví. Archivná literatura. Podle všeobecných informací Brazenský bík je jeden z nejhorších a nejkrutějších mučiarenských a popravných nástrojů. Byl vynajdený v Grécku. Starodávné spisy uvádzají, že byl zostrojený pre krutého tyrana. To dokazuje fakt, že prvou obeťou tohto vynálezu je samotný vynálezce. Počas názorné ukázky, ako tento vynález funguje, ho vládce uzamkol vo vnútri a rozpalil pod bíkom oheň. Proč to kurva udělal? Jeho výkriky přicházely cez nosné otvory v soché býka a zněly jako skutečný býk. Mně je pak pochyb o tom, že smrt vo vnútri brazenského býka je jeden z nejhorších způsobů smrti. To souhlasím, takhle bych umřít. Opravdu nechtěla. Počkej. Tady nám chybí nějaké páčky, možná? Kdo ví? Tady jsou, ale nějaký kus márnice nebo tak něco. Tady je stroj, tady by někde mohla být strojovna. Zajímavá ikonka. Bolí jsme tu bolí. Bolí, bo nám tu vymlátili dveře. Jo, to je ono. No ale tam jsme byli, kruci písek.
Já už tu ale žádné další dveře jako nevidím, protože jsem absolutně slepá. No to nám tady, to nám jde i elektrika. Počkej, stane se, jo, no to nejde. Tím nic není. Tady jsou tady ty mučící nástroje. Tady jsou dveře. Ale nevíme, kam vedou. A strojovna to není. Dobře. Já vím, že lepší nápad by byl se fakt podívat do té mapy, ale... jsem se lekla, kruci. Nám došla energie. V našem Teslanátoru. A. Počkej. Vede se neotvrduje, něče musí být vykonané. Čo také? Dvere vyzerají být důležité, ale nedají se otvorit. Možná kvůli elektrike. Možná se to někdy dá najít spínač. To je na mě moc složité. Wow. To můžem taky zapálit. Tady to se jde do strojovně. Nejde to otvorit, samozřejmě. A to máme klíč, však. O zatvor, debil. Do prdele, vole, tam nejdu. No dobře, prostě půjdeme, ale... Jo, na svítě svíčka, to je v pohodě, dívej se do svíčky, kámo. Nejde tam ještě. Jsem si chtěla dát sprchu, alebo něco. Teď to pod náma spadne, co? Ne? To je divný. Vyskoč tam debil. Hello there. Čo tu máme, hele, já si tu rožnu pro... No to není asi, nebo je. No, kašlu na to, tady zmáčknu páku. Fajn, tím jsem pravděpodobně zapla. Zapla nebo nezapla? Elektřina byla úspěšně zprovozněná. Tlačítko by teda mělo fungovat a dveře by se měly otvorit. To bych ty dveře musela ovšem teďka najít, že jo? Padej na ten stůl, teda stůl na most. To čo je? To je portál. Zasni, debil. Dobrý den. Svít ti hruď. Tvá možná hruď? Kam jdeš, debilko? Debilko. Jak se to bude teleportovat, tak mě jebne. Ale takové pěkně provedené věci jsem ještě fakt neviděla v žádném módu. To je jako klobouk dolů. Kam jdeš? Kam išel? Kam šoš, mašmala? Ví někdy, kde jsou ty dveře? Tady, tohle je ono, ne? Pádluj, vole. Temnica. Mně se fakt líbí ty obrázky. Dobrá, dobré. Hm. Prosím tě, najdi brzo nějakou Teslo ptákovinu, ať můžeme svítit, jo? Teď můžeme jít k modrému světlu, nebo teda z derkisovému světlu, aby jsme byli pořádná ženská a brali ty barvy pěkně. Zodpovědně, anebo sem teda, no. Tady se mi to líbí víc. Ty krávo. Resto druid. Další resto druid. Ty vole, vyjdete na raid, nebo co? Asi máme skočit dolů, ale to bych udělala teda až potom, takže zkusíme ještě ty druhé dveře. Třeba nepůjdou otevřít, jo? A my půjdeme pro klíč, nebo třeba s tadyma výjdem potom.
Chlapec je v pohodě. To neznělo moc dobře. Co je tady vůbec dole? Voda jenom. Tam asi nemám spadnout, co? Dobře, resto druidíci, jdeme dolů. Babi? Jestli doma jsme spadli asi, tak jo, tak teď půjdeme do prdele sem. Tohle dobrá hudba, fakt se mi to líbí hodně. Už se mi to tak nelíbí. No vzhledem tady k tomu, že tady jsou kostry, tak bych tam nelezla, ale my hurá, hurá do toho. Aha, tak tohle je východ, tak moment, tak já se podívám ještě na ten druhou, z té druhé strany. Tady jsou jenom říže. Lekne nás něco? Ne? Dobře. Lekají nás páni FPSci zase přišli a řekli, budeme nízcí, tak jsou nízcí. Ne. Oni tady zabili pejska. A on si to teď s náma přijde vyřídit zmetek. Dobře, běžíme na stůl. Dělej, běž na ten stůl, debile. Dobrý, nic se neděje, fajn, jo. Pejsku, ty jsi to schytal, chudáčku. Jsou zase nějaké pokusy debilní, ty. Tohle máme z Machine for Pigs, nebo respektive z Machine for Pigs peče. Kam posvítíme, co? Tady no, to se mi líbí. Co tu máme? T-box, no fajn, tak já posvítím normálně. Ahoj pejsanku. Tyjo, vypněte tu hudbu, už mě to začínáš. Tvát. Fakt je to dobrý, tyjo. A do písek a energie. Yes. Psi. Vím, že toto může znět šíleně, ale toto je vzrušujúce. Prikázali nám stvoriť kreatúry, ktoré budú loviť, utečencov, ktorí sa pokusia utiecť, ale tento proces sa stal neskutočným potešením. Nikdy som necítil také oslobodenie, trýznenie zvierat, ich mrzačenie a deformácia sa stali každodennou rutinou. Ich kvílenia sa stalo hudbou pre moje uši. Pane Bože. Vyvinuli sme v nich smrteľnou nenávisť. Nenávisť ku každému človeku, ktorého uvidia. Tieto psy sú výsledkom. Nemusím ospravedlňovať svoje neludské skutky. Sorry, ono se to blbě čte na tom světlém povrchu, já vím, že se to nemůžeš, ale... Vzdal jsem se toho být člověkom, tak isto a i mnohí moji spolupracovníci. Konštantín. Krci písek. Konštantíne, čo si to urobil, Doriti? Ty si těch písků tak týral. A my teď vás budeme muset jít s těmito dveřmi a oni po nás vyběhnou, však... Nejdu tam. Změnila se paní hudba. Paní hudbová. Nič? To je čudné. Krabičky. O kurva. Mama, pomoc. Vyhý. Dobré. No, myslím, že mám dneska dost, takže já to tady utnu. Nevím, jak dlouho tohle vyjde, možná se s váma budu loučit takhle uprostřed videa. A možná nám to vyjde tak nějak jako dobře.
A nevím, kolik nám toho zbývá, nevím, jak dlouho tohle budeme hrát, protože absolutně nevím, nespoileroval jsem se dnes. Já už ani mluvit česky neumím, i když je to přebrali anglicky. Anglické slovo. Zkrátka, nespoilerovala jsem si to u žádného youtubera, ani nechci. A neříkejte mi, prosím vás, hlavně nepište do komentáře, jak dlouho ještě to bude, protože mě jebne z vás. Z tady těch spoilerů. Tak jo. Tak já děkuju za pozornost. Napište mi, co si myslíte o Metě. Tak jo. Tak se mějte. A čau.